Princezna se jmenovala jako ty Anitka. Když bylo princezně 18 let, stala se hrozná věc. V paláci se objevil zlý čaroděj a princeznu unesl. Nebyl nikdo, kdo by ji zachránil. Královna nevěděla, co si počít, a tak nechala zavolat starou čarodějnici. Ta se podívala do kouzelné skleněné koule a princeznu uviděla. Byla zakletá, uvězněná ve věži jako loutka. Já chci být princezna. Když budeš velká? Jo. Anitko, já bych toho chtěla. Ale v realitě se sny neplní, život není pohádka. Čím víc si toho přeješ, nic se nesplní. Někdo řídí naše životy a my stejně nic neovlivníme. A radši je lepší si nic nepřát. Stejně se nic nesplní. Tak dobrou noc. Nemáte nějaké drobné? Nemám. Evo, podívejte se do kapsy. Určitě tam nějaké najdete. My se známe? Vy mě neznáte, ale já vás znám velmi dobře. Jasně, a tohle zkoušíte na každého kolem jdoucího. Jste Eva Kublíková. Píšete pohádky pro děti. Ale to není důležité. Důležité je, že znám i vaší duši. Dejte mi chvilku, seznámím vás s ní. Pokud já vím, tak svoji duši znám hodně dobře. Možná kdysi. Ale změnila jste se. Poslyšte, já nevím, jak tohle to děláte, ale vůbec na vás nemám čas, už jsem dávno měla být na schůzce. Myslíte na vaši dceru? Tenhle životní styl nesvědčí ani jí. Je to ještě dítě. Moje dcera, odkud znáte moji dceru? Neměli byste jí brát sny. Jak víte o mé dceři? Co jste zač? To není důležité. Důležité je, že když mi dáte chviličku, nebudete toho litovat. Máte přece ráda loutky. Loutky? Proč zrovna loutky? Kde to jsme? Jak jsme se tady ocitli? Jsou jako skutečné, že? Ano. Skoro jako skutečné. A docela jim to závidím. Co tím myslíte? Jsou jenom loutky. Nemají žádné sny, žádné touhy. Nechají se jenom vodit na provázku. Mají to jednoduchý. Ale vy už přece taky nesníte. Měla byste snít za 2 a nesníte ani za 1. Ano, už jsem to vzdala. Nebaví mě sledovat, jak se nic nedaří. Opustil mě manžel. Mám dluhy. A nakladatel včera odmítl vydat moji poslední knihu s tím, že už se nebude pouštět do žádných braků. Můj jediný sen je stát se loutkou a nemuset o ničem rozhodovat. Sny se vážně mohou splnit, Evo. Měl byste být opatrná na to, co si přejete. Chci pryč!